od Úsvitu éry družic? Vesmírná válka nyní představuje největší hrozbu života vůbec. Má boj o kontrolu nad novým bitevním polem ve vesmíru. Přichází nový věk obrany, ochrany majetku a prosazování nadvlády ve vesmíru. Široké důsledky na základy naší společnosti. Vesmírné síly. První nová větev americké armády od doby, co bylo před skoro 75 lety vytvořeno letectvo. Úsvit galaktických válek. V úterý ve 2020 na CS Mystery.